Další téma porodnost. A já jsem strašně litoval, že se nám nepovedlo udělat ministerstvo pro rodinu, protože samozřejmě porodnost a počet dětí narozených je velice důležitý. No a když jsme končili v roce 2021, tak jsme se dostali na číslo 1,83 a už. Minulý rok se narodilo o 12 000 dětí méně. A ten propad je obrovský a pokračuje dál. A už jsme na 1,66. Co je návrat o 6 let zpátky? No, proč asi? My jsme rodinu podporovali, samozřejmě. Daňové slevy, školkovné a samozřejmě bydlení. A dneska. Ty mladé rodiny, když nemají tě bydlet, no tak samozřejmě e, mají obavu, že nemůžou poskytnout dětem to správné zázemí, a potom je to nedostatek v materských školkách a školách a tak dále, takže Fialová vláda pro porodnost nedělá vůbec nic, protože lidi se bojí, bojí o svoji budoucnost, protože tato vláda zkrátka jenom straší a lidi mají strach o svoji budoucnost, protože zkrátka prorodinná politika této vlády je absolutně nulová, takže doufáme, že ta strategie není dovést co nejvíc migrantů, hlavně těch ilegálních, místo toho, aby podporovali naše rodiny a naše děti.